Ještě jednou vás pěkně vítám. Téma mého dnešního povídání pro vás je, co se děje. Přitom myslím si, že víte velmi dobře, co se děje. A pokud náhodou nevíte, je to pro vás možná ještě lepší. Budu v této hodině mluvit mimo jiné o smyslu vědění, stejně jako o velkém užitku nevědění. Co se děje? Lze uvažovat a pozorovat buď z běžného provozního hlediska, ale v tom běžném provozním hledisku se snadno ztrácíme, protože se věcí děje moc. A velmi užitečné, velkou pomocí je pro nás, pokud můžeme zahlížet smysl věcí z hlediska vyššího. Protože tehdy se stáváme klidnějšími. Jakmile chytáme vyšší hledisko, stáváme se klidnějšími a spokojenějšími, a to je to, co většinou hledáme. Nepředstavuji se, ale kvůli té dnešní přednášce s dovolením připomenu, že studoval jsem teologii, studoval jsem filozofii, chtěl jsem dlouho být novinářem a knězem zároveň. A je možné, že toto mé studium a tento můj zájem se i nyní trochu projeví. Povím vám, co si myslím, že je na současné době to nejzajímavější. To nejcharakterističtější. A vy to víte také, já vám to jenom připomínám. Život se zrychlil. Nedá se to objektivizovat, nedá se to spočítat, je to náš vnitřní vjem, že žijeme rychleji. Někdy pod tímto dojmem můžeme i strádat, chtěli bychom to zpomalit. Dámy a pánové, to, že se život zrychlil, do velké míry souvisí s technologiemi. Skrze internet víme okamžitě všechno. Něco nás napadne, podíváme se, hned to víme. Skrze mobilní telefony, SMSky se domlouváme a organizujeme tak snadno, jako nemělo lidstvo nikdy dříve k dispozici takové nástroje pro organizaci, pro dozvídání se. Chcete si na něco nebo na někoho udělat názor? Toho člověka si najdete na YouTubeku, vidíte prvních 30 vteřin a hned ten názor máte. Ale toto je zároveň něco, co v našem mozku a v našem vnímání zprůchodňuje nové cestičky, nové neuronové spoje. Takže my se pod dojmem, pod vlivem technologií sami enormně měníme, zrychlujeme. A to víte. Tak jo, a jak je to s tím vyšším hlediskem? Rád říkám na přednáškách, že z mé hlavy není nic. Já mám jenom dobrou paměť.
a dokážu informace spojit. Ono zrychlení našeho vývoje pravděpodobně souvisí s dějem, procesem ve sluneční soustavě. Jako astrolog bych k tomu teoreticky měl mít co říci. Ale k tomuto druhu zrychlení procesů astrologie nemá co říci, ale neříká k tomu vůbec nic ani astronomie, ani astrofyzika. Prostě věda nás v tomto směru zatím nechává, abychom si názor udělali každý sám. A je to v pořádku. Protože ta doba, kdy nějaká autorita něco řekla a my jsme na to odpověděli, aha, tak to je, děkujeme autorito. Dámy a pánové, tato doba už skončila. Jestli to pozorujete dobře, není kolem vás žádná autorita. A každému z nás nezbývá, než autoritou udělat sám sebe. Což je něco nového. V dětství byli autoritou rodiče, paní učitelka, úřad, policisté na ulici. Toto přestává platit. Myslím si, že to je velmi náročné uvěřit tomu, že jenom já řídím svůj život, jenom já tvořím svůj život a není na co bych se mohl vymlouvat. Není na co bych mohl svádět to, že se cítím tak, jak se cítím. Mimochodem, co když je to tak, že internet sám o sobě se stává větší autoritou než vlády a úřady. Protože tam jsou naše hlasy, tam jsou naše myšlenky. Tam se vědomí lidstva určitým způsobem spojuje. A my tam na sebe vidíme. Dříve to bylo tak, že lidé jsme si mysleli plus minus to samé. Bylo tu několik novin, byla tu jedna televize, byl to jeden informační proud jedním směrem. Ono to neplatí. Už to neplatí. Televizi klesá sledovanost, novinám klesá prodávanost. A my lidé si sami vybíráme, čím se vlastně chceme zabývat. O čem chceme přemýšlet? Dřív tady byl jeden příběh dobra a zla. Ani to už neplatí. Najednou těch příběhů máme více a mezi nimi si sami vybíráme, který z těch příběhů s námi koresponduje více anebo méně. To, jakým způsobem se urychluje náš vnitřní vývoj, většinou to prožíváme jako něco velmi náročného, protože dostáváme mnohem rychleji než v minulosti zpětnou vazbu. Něco si pomyslíte, punk. Přijde reakce. Uděláme něco, co s námi není úplně v souladu, punk. Je tu reakce do jednoho dne nebo ještě rychleji. Pojďme si říct, co je na tomto dobré. Víte, v minulosti, doposud, v celé dosavadní historii lidstva, se vývoj člověka odehrával
přes bolest, aby se člověk mohl změnit, musel si sáhnout na utrpení. Dámy a pánové, ona, tato rovnice platí stále ještě. Má žena je terapeutka, občas mi říká, hele, to je zajímavý, tady je nějaký člověk, se kterým já si už půl roku povídám, ten člověk trpí jako zvíře, díky svým představám, strachům a přesvědčením, ale za toho půl roku on se projasnil, on se pročistil, stal se z něj hezký člověk, příjemný člověk. Tento účinek na nás může mít bolest, ale my už si přejeme, abychom se dokázali měnit, pročišťovat a projasňovat i jiným způsobem. 20. století přineslo mimo jiné jeden důležitý poznatek. Skrze rakouského fyzika Erwina Schrödingera. Totiž poznatek, že když se někdo dívá, někdo se dívá, pořád se někdo dívá, tak ten, kdo se dívá, ovlivňuje to, co se děje, to, na co se dívá. Jo, většinou, když přijde řeč na kvantovou fyziku, tak my laikové odpadáme, s tím nechceme mít nic společného, ale když úplně maximálně zjednodušíme výstup toho hlavního poznatku kvantové fyziky, je jim toto. Skutečnost, včetně hmotné skutečnosti, reaguje na vědomí. Na jaké vědomí? Moje vědomí, vaše vědomí, vědomí vašich dětí. Ale toto je něco, co se v různých tradicích naší planety traduje už hodně dlouho. Jedno z nejstarších náboženství světa, hinduismus, má ve svém nejstarším spise Upanišádách takovou kryptickou větičku. V originále to zní Tat sam asi. Překládáme to do češtiny. To jsi ty. Aha. Něco vidíte. Něčeho jsme přítomní. A my víme, že to s námi souvisí, že to není náhoda, že se to děje a já jsem u toho. Ano, tak to je. Naprosto všechno, co probíhá v našem světě, probíhá na základě takzvaného zákona přitažlivosti. Ale ona přitažlivost začíná v naší hlavičce, v našich myšlenkách a ještě před těmi myšlenkami je touha. A ta touha patří duši. A ta duše zpravidla pro nás není snadno dostupná, protože my žijeme v rozumu. Vnímat naší duši se teprve učíme. A objevují se nám tam i takové otázky, jakože je otázka, jestli moje duše je vlastně moje duše. Jestli moje duše není ve skutečnosti duše každého člověka, jestli duše není
společné pole, do kterého jsme vsazeni. Častokrát se nám zdá, že bychom si přáli mít krásnější svět kolem sebe. Mít laskavější člověky v zaměstnání a doma a za sousedy. A to je legitimní přání. Ale narážíme na to, že to nedokážeme zařídit. Racionálním způsobem, organizačním. Přijdeme za někým, řekneme mu, prosím tě, buď laskavý. A ten někdo to bere jako útok, což je srozumitelné. Kdyby mě někdo řekl, prosím tě, buď laskavý, tak moje ego by reagovalo. A přitom se každému z nás nabízí používat mnohem jednodušší přístup, než je ovlivňování, než je přesvědčování, jinými slovy manipulace. Zkuste si představit, že se rozhodnete na vašich blízkých vidět pouze jejich krásné vlastnosti. A můžeme to ještě trochu vyšroubovat. Budeme na našich blízkých vidět jejich nejkrásnější vlastnosti. Proč? Pro nás je to dobré. Pokud já se budu takhle dívat na své okolí, je to pro mě velmi dobré. Cítím se dobře u toho. Možná to znáte. A možná to vyzkoušíte. Možná mi dáte za pravdu. Člověk se u toho cítí dobře. Ale tímto způsobem dáváte i vašim blízkým prostor na to, aby oni mohli své dobré a nejlepší vlastnosti ventilovat, projevovat. Kvalita vašeho života, našeho života, mě to týká taky, se tímto způsobem může velmi přirozeně měnit k lepšímu. A připomenu vám to, že jsem vám říkal, že život se urychlil. Možná je to jenom kvůli internetu. Možná je to ale skrze proudění, které prochází nejenom naší sluneční soustavou, ale i rozšířeným polem, kterému říkáme galaxie. Galaxie to je asi 100 miliard sluncí, jako je to naše. Je možné, že celý tento proces, o kterém vám říkám, řídí slunce. Protože slunce je široko daleko jediný a největší zdroj. Slunce může být pro každého z nás tou nejzajímavější inspirací. Dámy a pánové, zkuste si představit, že byste byli každý sluncem svého vlastního vesmíru. A já vás upozorním, že není nikdo, kdo by vám v tom bránil.
je to náš strach z reakcí druhých. Je to náš strach z minulosti, která s námi jde. Ale co když se něco změnilo tak dalece, jako kdyby žádná minulost nebyla? To, čemu říkáme přítomný okamžik, neříkám, že jsem toho mistrem, k tomu mám daleko, ale ve chvíli, kdy si přítomný okamžik uvědomím, vím, že veškerá síla, zdraví a sebeláska je ve mně. Ve mně. Ale toto si může uvědomovat každý z vás. V okamžiku, kdy propustíte minulost, jako kdyby žádná nebyla. Říkal jsem vám na začátku toho svého povídání, že autority už nejsou. Je možné, že ani nikdy už nebudou. Nejsou zapotřebí. Přitom, jasně, my jsme zvyklí stotožňovat se s někým, dávat za pravdu někomu. Ale nabízí se otázka, proč? Kdokoliv z nás, kdokoliv cokoliv říká, je jenom člověk. A v každém z nás je stejná hladina božství v každém z nás. To není tak, že někdo v sobě má hodně božství a někdo málo. To nejde. Dámy a pánové, nebojíme se věřit své pravdě. A nebojíme se vyprávět svůj příběh. Sledujeme se zájmem příběhy druhých lidí. Ale zapomínáme přitom často, že máme svůj vlastní příběh a ten potřebujeme žít a rozvíjet. To nás uspokojuje. Vývoj se urychlil. A v praxi to znamená, že vznikají nové situace. Mnohem víc, než jak tomu bylo, když jsme byli mladí lidé. Přitom už jsme zkušený pardálové a houby. Může vám být 30, 40, 50, 60. Jsme na tom všichni stejně. Stále vznikají nové situace a my nevíme, jak je řešit. Chtěli bychom je řešit rozumem. Ale rozum nám často dává protichůdné odpovědi. Popřípadě si myslíme, že vidíme jasnou odpověď rozumu a stejně dostaneme od skutečnosti zpětnou vazbu, že to pokračování příběhu se bude odehrávat ještě trochu jinak, než jak nám říkal náš rozum. Je to v nejlepším pořádku. A vůbec to neznamená, že jsme hloupí. Mimochodem, nikdo z nás není hloupý. Ještě jednou. Nikdo z nás není hloupý a nikdy nebyl. To nejde. Každý z nás si uvědomuje.
pouze to, co člověk v té chvíli potřebuje, a to je celá pravda o nás. Na nové situace chceme reagovat rozumem a ono to moc nejde. Často dává rozum protichůdné odpovědi, anebo v lepším případě neříká vůbec nic. A ono nás to vede k tomu, abychom dokázali situaci cítit. Nejsem v tomto směru mistr, jsem v tomto směru začátečník. Ale už vidím, že cesta vede tudy a není cesty zpět. Abychom mohli vůbec něco cítit, je zapotřebí, abychom měli prostor kolem sebe. Abychom byli přes den aspoň chvilku sami. Je velké hrdinství, je velký energetický výkon žít ve velkém městě. Já jsem kluk z Prahy, co se odstěhoval do malého města. A teď se mi děje to, že jenom jedu tramvají z Milady Horákové na Hradčanskou. A jsem ve zmatku. Protože na Letenském náměstí, tam, kde se křížejí tramvaje s autama, tak já cítím ty lidi v těch autech. Už jsem si zvyknul. Cítit sám sebe. A být sám se sebou v souladu. Já to své dnešní povídání začal tím, že život se urychlil. Možná je to díky technologiím. Díky internetu je zpravodajství tak rychlé, že stane se cokoliv v Pacifiku a my to tady víme prostě za půl hodiny. Ale my teď máme tolik informací a tolik věmů, že je velmi náročné to nějak pobrat. Jo, já se domnívám, že naše kapacita už se blíží svému limitu. A děláme zajímavou zkušenost, že víme skoro o všem, co se šustne. Ale vůbec se nedá říct, že bychom tím byli spokojenější, klidnější. Víme úplně všechno, máme k dispozici veškeré vědění lidstva, ale nedá se říct, že by nás to samo o sobě dělalo lepšími lidmi. Když vidíte, že můžete mít veškeré informace, dostáváte se k přesně protichůdné zkušenosti, že žádné informace nepotřebujete. Oni už nám nemají co dát, že se něco stalo, tam se něco stane. Takhle už to bude pořád. A my si na tom nemáme co vzít.
jestli si někde máme, jestli si můžeme něco vzít, tak zevnitř, ze sebe. Dámy a pánové, každý z vás je zdrojem informací pro sebe sama. Jednou se to možná budou učit i děti ve školce. Být zdrojem sám sobě. Pro mnohé z nás je to nová kapitola. A zejména tehdy, když se stane, že se odstneme sami, nebo že jsme okolnostmi zatlačení do kouta, tak tehdy můžeme nejlépe udělat tuto zkušenost. Když si přiznáte, že nic nedostanete, když si přiznáte, že není na koho čekat, kdo by přišel, aby něco vám dal potvrzení, nebo vás objal, nebo vám řekl, že jste ten nejlepší člověk na světě. Když člověk zůstane sám, nakonec na to přijde. Toto potřebuji říci sám sobě. Každý z nás je zdrojem lásky. A může se vám zdát, že o vaší lásku nikdo nestojí. Možná o vaší lásku doopravdy nikdo nestojí. Proč by měl? To není jeho úkol. Můžete si myslet, že vaším úkolem je dávat někomu lásku. Za sebe jsem zvědavý, jak dlouho vám to vydrží. Přitom my čekáme na lásku, až ji někdo přinese. Nepřináší. Sám sobě poskytuji veškerou lásku. Přesně vím, jakou lásku potřebuju. Soucitnou, přátelskou, ohleduplnou. Ano, takovou si dnes poskytnu. Je přirozené, když se bojíme. Ale bojíme se jenom proto, abychom se nakonec přestali bát. Protože se strachem se nedá žít. Dlouhodobě to nejde. V přítomném okamžiku žádný strach není. V přítomném okamžiku má každý z vás tolik síly a jistoty, jako libovolná armáda, DAF. Lze mít v sobě jistotu. Ve skutečnosti ji nemáme v sobě, máme ji v našem božském zdroji, který tu s námi byl vždycky a bude pro nás stále lépe přístupný. Božský zdroj. Z něhož pocházíme. Protože z žádného jiného zdroje pocházet nemůžeme. Jsem člověk, který nedává sliby. Nikdy nic neslibuju.
dneska udělám malou výjimku. Protože vám mohu slíbit, že život každého z vás bude lehčí, příjemnější a snesitelnější, možná i krásnější a láskyplnější, čím víc budete vnímat svoji duši. A ta duše tu vždycky byla. A nikdy tu nemůže nebýt. Dámy a pánové, ono je to všechno, co jsem vám chtěl říct. Můj čas se blíží ke konci. Dělám roční program osobního růstu přes internet. Jsou to videokomentáře na každý den, týden a měsíc na stránce Horoskopy pro radost. Víte, že jsem astrolog. Udělal jsem si hračku, ale ta hračka baví stále více lidí. Pokud budete mít chuť se podívat, přijďte se podívat. Moc jsem si to s vámi užil. Děkuju, že jste přišli. Těším se zase někdy.